Tako dnes trole tlore. Ani na to nemyslej. Hoj, vítá vás Modras. A dnes se budu starat o... Hej, dej mi nažrat! Ano, o čalapeňo. Moc studený! Ježiš, tak pardon. Je tohleto správný hnojvo? Mám žízeň! Víš ty co? Kašlu na tebe! Klidně! Čelej, kde jsi? Proč se pořád koukáš na to jehočů? Hej, co ty tady šmíruješ? Já se dívám na strom. Jasně. A vůbec, to je poprvé, co se červenáš. No ní. Zavři tu svoji hubu. Tak si s toj Olčou pokecej. A klidně pozvi na rande. Hehehe. Ahoj. Ahoj. Má tady někoho, kdo by si s tobou rád pokecal? Tady pan Mr. Čalapeňu. Jen se chlapku stydí. Já se nikdy nestydím. Tak já vás nechám o samotě. Tak se lidi podíváme, jak se Čalapeňu daří. A co nejčastěji děláš za koníčky? Nejčastěji rageuji. Podvádíš. Hej, dej mi nažrat. Moc studený. Zavři tu svoji hubu. Drsný. Hej lidi. Rád ruším, ale potřebuju Čalapeňa pomoc. Táhni. Ne, stejně už budu muset. A zase se někde ráda pokecám. Tak, jaká byla konverzace? Super. Jen kdybyš mi to nepřikazil. Sorry, ako. Teď, otázka pro vás. Do dalších blbostí. Má pozvat Čalapeňa toj oču na rande? Pokud neodpovíte, tak se rozhodnu podle svého.